V zámeckém parku ve Velkých Hošticích bylo opět veselo. Tradiční slavnost měla v letošním roce o jeden důvod k oslavám navíc. V Velkých Hošticích máme už tradiční oslavu našeho odpustu. A letos je to o to významnější, že náš pan farář slaví výročí svého kněžského povolání, protože to je zrovna 25 let, co byl vysvěcen na kněze. A tak mu přejeme, aby měl hodně trpělivosti a síly v našem vedení. Přejeme mu ještě hodně úspěchu v jeho pastýřské službě a především pevné zdraví. Takže to máme takovou společnou oslavu odpustu a oslav výročí našeho pana faráře. Vyhledávaný odpust nabídl občanům všech věkových kategorií, místním i ze širokého okolí bohatý kulturní program. Součástí akce byla rovněž soutěž, ve které se utkaly ty nejlepší a nejchutnější dobroty sladké kuchyně, které byly následně ohodnoceny a jejich autoři byli odměněni. Máme takzvanou buchtiádu, což je vlastně soutěž o nejlepší koláž nebo buchtu, kterou můžou tady poslat naše hospodinky, případně i chlapi, kteří vaří a pečou. A bude vyhodnocena nejlepší buchta, nejlepší koláč, který tady byl dovezen a upečen. A jdeme na první místo. 40 hlasů. Jmenovalo se to Eiffelův desert. A autorka paní Helena Nováková. Výborné, chutnalo, ještě tak víc těch plechů. 2, 3, to by víc hlasů. 5. Oslavy probíhaly ve 3 dnech a představilo se v něm mnoho účinkujících, včetně žáků místní základní školy. Máme tady i akademii naší základní školy, takže jsme to spojili všechno dohromady, aby tady ten program byl co nejbohatší a už vlastně slavíme 3. den. Jejich prezentace byly pečlivě připravené a byly plné zpěvů, tance i vtipných a nápaditých scének. Já jsem samozřejmě velice ráda, že žáci naší školy si opět připravili takzvanou zahradní slavnost, vystoupení všech tříd s výjimkou těch dvou, které jsou na školním výletě. Chtěla bych poděkovat všem dětem, které představení chystali více než 2 měsíce a hlavně všem vyučujícím, kteří to s nimi dělali, protože to rozhodně není lehká práce. Vystoupení se chýlí ke konci a myslím, že se velice vydařilo a že jsou všichni velice spokojeni. V pátek večer bylo letní kino s pohoštěním. Včera jsme otevírali naši novou naučnou stezku s informačními cedulemi a lanové centrum. Večer byl karneval. No a dneska pokračujeme v oslavách od dopoledne, kdy byla slavnostní mše svatá a teď odpoledne prostě probíhají veškeré ty akce. A kapela bude hrát dlouho do noci, tak kdo bude mít zájem, může zůstat a bavit se. Občerstvení je tady hodně a lidí je tady opravdu taky hodně. Jak se to tak zhruba počítal, tak 400-500 lidí tady dneska je. Nejmladší děti si užívali pouťových atrakcí. Hosté si takto užili tradiční slavnost, pochutnávali si na připravených dobrotách a hlavně si popovídali a prožili téměř letní, příjemné i slavnostní chvíle, které je již navnadili na letní prázdniny. Jsme rádi, že nám to vyšlo, počasí taky přeje. Je to super. No a využijte příležitost a chtěl bych poděkovat všem, kteří zase se podíleli na celé to akci organizačně, přípravou škola s besídkama a tady s tím vystoupením, našim seniorkám, které budou vystupovat, prostě všem i obecním pracovníkům, kteří museli toto celé zázemí nachystat, takže já jsem rád, že se vždycky zapojí spousta lidí a opravdu mají zájem to udělat co nejlíp, takže výsledek potom je, že lidi se přijdou společně pobavit a to je na tomto pěkně. Z Velkých Hoštic Radana Doležilová.